Dva duby letní v Točné. Vítejte na okraji Točné. Památné duby nacházející se před vámi jsou již desítky let pomyslnými strážci zdejší obce. Přivítají každého, kdo sem přijíždí od Dolních Břežan. Mohutné dlouhé kmeny se košatí až nad střechou sousedící stodoly. Vzhledem k tomu, že rostou bezprostředně u silnice, byly v minulosti spodní větve uřezávány až do výšky povozů a později automobilů. Nyní jsou již kmeny opět krásně obrostlé. Vedle dubů se nachází někdejší hospodářská usedlost. V té během 70. let minulého století vypukl požár, který zasáhl i koruny stromů. Ty se tím však velice rychle vypořádaly a nyní se mají čile k světu. Za památné byly vyhlášeny v roce 1998. V rámci zastavěné části obce Točná vytvářejí krajinnou dominantu. Zajímavostí je, že samotné jméno si obec vysloužila svými povětrnostními podmínkami. Při bouřkách se totiž nad Točnou srážejí okluzní fronty ze 3 různých stran. A točí se a točí. Podíváme-li se ještě na skok do historie, tak doba vzniku osady na Točné a její nejranější historický vývoj za času prvních Slovanů jsou zatím zahaleny tajemstvím. Nedaleký opevněný vrch Šance však vnucuje myšlenku, že Točná může mít vůbec nejdelší historické kořeny z blízkého regionu. Již proto, že se na protějším kopci rozprostíralo největší a pravděpodobně i nejstarší keltské hradiště Závist. Tam je možné si z naší procházky udělat odbočku po žlutě značené turistické stezce.